Jestli umřu, chlapci, dejte mě do truhly v kroju. Za 2. Za lidovku. Je. Ale o prsa. Co jsi dostal? Polavný stroj. No, to si válel, co? Já nevím, jenom vím, že místo mužské a ženské jsem pořád říkal pánské a dámské. Kluci, bez to smíli se záhodkama. Měli jste mě nechat doma. Vyrazil tě. Já nevím. Ukáž. No teď máš 2, ty vole. Oj, maminko moja! Chystaj slávu! Tak pojďte dál, kolego. Jak se jmenujete? Šafránek. Šafránek. Ale co to vidím? Z praktických cvičení máte 2. Co pak? No, jednou jsem přeříz fibularis a už se to se mnou táhlo. Tak uvidíme, jak jste na tom s teorií. Co pak máte za první otázku? Cévní zásobení mozku. Tak zkuste. Cévy mozku jsou mozkové tepny a mozkové žíly. Mozkové tepny jsou arterie vertebrales a arterie carotide interne. Na kaudálním okraji Varolova mostu se spojují obě arterie vertebrales a arterie basilaris. Děkuji vám, všechny 3 otázky jste zodpověděl. Máte výtečnou. V praktických cvičeních něco přeřízl, soudruh profesore. Ale Sejkoro, to se mu v životě stane ještě mockrát. Celorocný